Dobře, zkusíme přejít na zem, jo? Až tam je šance. Výborně, výborně. Pokračuj v tom. Zevnitř, Němcovka. Mezi leva! Tak, tak, tak. Tady je přes dítě! Dobře, Marky, dobře, Marky. Nechoď za ní, za sebou, jo? Nožička má, víc to rozjedeme. No, učím a to, uči. Hrajem, hrajem, hrajem. Berto, Berto, přicházej. Přitání za sebou, za sebou. Hledejte.